Udělejte radost snídaní, která chutná. Na frekvenci 1. Dneska vezeme snídaní na Jižní Moravu. Objednala si nás Zdena Špicová, protože chce nechat posnídat svoje dcery, Viktorku a Valerii. Oni totiž mají tátu v Afghánistánu a uvidí se až v červnu. A dívejte se, už jsme v Dětkovicích a ještě na východ slunce. To je prostě nádherný. To je radost. Poznávací znamení místa donášky jde o malou obec, kde na první dobrou natrefíte na novostavby. Ta jejich je bez fasády s bílými okny. Dobrý den, děvčata, já jsem s Frekvencí 1, Šimek Petr a vezu vám snídaní, protože vaše mamka vám ji objednala. Yeah. Vynikající snídaní, rama s máslem, hele, a dobroty, který vám dneska naplní břicho, protože jste prej holky šikovní a potřebujete se dobře najíst. Předávám, děvčata, a přeju dobrou chuť. Můžete takhle hezky mamce poděkovat. Děkuji, maminko. Maminko, vy máte hodný princezny, to je dobrý. Já vím. A jestli se na to podívá i tačka, tak zdravíme i tačku. Ano, to děkujeme tačkovi. Tačko, budou baštit na vaše zdraví. Tak ukaž mi toho tačku, který u vás dneska není doma. Tady. A kde až je? Afghánistán. A počkej, ty ho máš ještě tady, ukaž prstínek. Tačka na prstínku. Nezapomeňte na to, až pojedete do Dětkovic k moři, tak u Prostějova jsou dvoje. A kam nás pošlete se snídaní příště? Zaregistrujte se na našem webu www.frekvence1.cz. My přijedeme.